No, klapka. Scéna jedna po třetí. Vítáme vás u zpráv AmbroLife. Právě se nacházíme na podzimní ambrožádě v Hradci Králové. Ty mediálky se právě připravuje. Máme to! Dělej, proč běží slow motion? Tady si to přeberu. Ach ty Windowsy, to bude na dlouho. Z jakého stromu je tenhle list? Třeba nějaký habr, já vůbec nevím. Lípa. Listnatý. To je asi lípa. To z jakého stromu je tenhle list? To je javor. Javor, ne. Jo, javor. Javor. To je javor. Javor. Udělali bys toho marmeládu, nebo ne? Ne. Prostě bych se neudělal, že bych zemřela. No, svůj segře. Ano, určitě, udělal. Ano. Určitě ne. Tohle zvíře, pohladila bys z ho, nebo ne? Tak jako je to roztomilý, ale tak když se mě ptáš, tak asi ne, protože to bude možná nebezpečný. Strašně, ale podle mě jsou agresivní, jsou to noční tvorové. Je to roztomilý, ale asi bys to bylo hodně práce. Určitě, 100% jo. Já určitě, já jsem vždycky chtěla opičky. Fakt. Ježíš Maria, určitě ne, to je ten, ne, ten výzkum, ne, když ho lektáš, tak já. Ahoj, já jsem David Balda, jsem filmový režisér a producent a chtěl bych popřát Ambroziádě k 20. narozeninám, především minimálně dalších 20 let, protože je pro mě skvělý, že se někdo takhle věnuje mladým lidem a pomáhá rozvíjet jejich talenty, protože když mladí lidi, kteří mají talent, dostanou nějaké informace o tom oboru, který je zajímá a dostanou nějakou motivaci od lektorů a od celého toho kolektivu, tak jim to může hrozně usnadnit práci a hrozně usnadnit tu cestu k tomu, co je baví. Leskni. V pátek proběhlo finálové kolo Talent Show. 7 odvážlivců ukázalo svůj talent. Nejenom, že o vítězi hlasovala porota, ale taky i vy na našem ambroziádním Instagramu. Na třetím místě se umístili Barča Motlová a Natálie Tahovská. Na druhém místě se umístila Simona Antonínová. Magdaléna Bařáková, která nejen dostala cenu poroty, ale taky i diváckou cenu. A taky dostala možnost účastnit se na klipárně. A taky dostala nominaci na Ambroziádu pro pokročení. Hear my share, daring not.